Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Vítejme ve hře Jezdecká akademie a my pokračujeme teda v příběhu, takže já jsem si za kamerou teda vydělávala penízky, mám jich teda dost, akorát jsem ještě chtěla jezdit na výšky s nějakýma vypůjčenýma koníčkama, ale bohužel ten pán ten tam není prostě, já nevím, tam je jen ta cedule, nemůžu nic udělat, takže bohužel jenom 130 a mezi tím jsem si teda podívala do knihovny, no a tam jsem si proštudovala teda nějaké to učeníčko. Takže já bych řekla, že na další test budu připravená. OK, je noc. Promluv si s Maxem. Ano, jsme tady přesně. Ahoj Petro, mohla bys na chvíli odvést svoji kobylku do výběhu, rád bych opravil něco v jejím boxu. Jo, hned to bude. Tady tak krásně vodím. Tak jo. Jdeme tam, jdem si s ní promluvit. On mě miluje mě. Dobrý den, paní Felbrová, je vám dobře? Cože? Ano, přišla jsem zkontrolovat jednoročky. Chci se přesvědčit, že jsou zdraví. Musíme se o ně dobře starat. Chápu, pro koho jsou ty květiny? Pro jednoročky. Totiž, ano. Možná toto gesto neocení tak jako lidé, ale i gesto se počítá. Jen taková emocionální záležitost. Rozumíš? Moc ne. Je trošku divné dávat zvířatům květiny. Ach, ovšem, souhlasím. Vlastně jsem je nechtěla dát jednoročkům. Nemají přece obývací pokoj. Nebo vázu. Ale už musím jít. Jistě. Tak to bylo velmi, ale velmi divné. OK, a máme všechno splněno, začínáme 16. den. Co máme? Musím konečně prozradit Maxovi, co se stalo u jezera. Ten bude koukat, že jsem toho koně taky viděla. Skočím do stáji a řeknu mu to. Jdeme tam, konečně. Jdem to říct, honem, otevírej vrata, otevírej se. My musíme banzovat, co jsme viděli. No, ale já jsem zvědavá, jestli nám někdo uvěří, nebo jestli tam někdo bude. A třeba tam nebude. Uvidíme. Jinak teda minulý díl, přesně 20 minutek mi to vyšlo, úplně nádhera. Ahoj, koníčku můj. Dobré ráno, Petro. Hej, Maxi, nebudeš věřit, co jsem včera viděla u jezera? No, věřím, že mi to celé povíš. Byl tam ten bílý kůň, fakt, přísahám. Opravdu? To mě nepřekvapuje. Cože? Maxi, viděla jsem toho bílého koně. Posloucháš mě? Ta legenda je pravdivá. Samozřejmě, že je. Jsem rád, že ses o tom přesvědčila na vlastní oči. Jak to myslíš? Celou dobu si věděl, že ta legenda je pravdivá? Že bílý kuň opravdu existuje? Ano, věděl jsem. A proč jsi mi nic neřekl? A věřila bys mi? Petro, pro nikoho, kdo to neviděl na vlastní oči, ten kůň prostě neexistuje. Nikdo tomu neuvěří jenom proto, že mu povíš, že jsi ho viděla. Už jsem uklidňoval Irinu, že není blázen, protože toho koně skutečně zahlédla. Maxi, a já myslela, že tě touhle novinkou ohromím. Tebe jen tak něco nepřekvapí, že? Spíš bys měla mít radost, aspoň si nemyslím, že jsi blázen. No, nejdeš trochu blázen. Okej. Máme posunout čas, nebo se postarat o koně? Já se postarám o koně, nejdřív ho teda vyčistíme a potom uděláme ty ostatní denodenní věci, ale ten Max, ten nás dostává, ten se tak nepřekvapí něčím. No jo, má pravdu. Člověk, co nevidí na vlastní oči, tak tomu nevěří. Tak pojď. Rychle tě vememe. OK, teď hřívu vyčešeme tu špínu, ty drdoly, nebo co tam je všechno. Všechno nečisté. Akorát mi chybí dvě. OK, zkusíme ještě. OK, mám pocit, že mi bude něco chybět. Možná ne. Uvidíme. Jo. Já jsem to vzala moc rychle, jsem věděla, to bude někde tady. Ano, je to. Je to ono. No, zbytek musíme zase udělat tak, že ji vememe ven. A cože, ne, vlastně my máme úkoly splněný. Já si to hned splním ráno.
Já jsem vědová teda, jestli vůbec ještě nějaký ten test psát budu, protože já nevím právě. To by bylo špatné, já jsem se zrovna učila. Doufám, že jo, doufám, že ještě nějaký ten testíček bude. Nepředpokládám teda, že v tomto dílu možná uvidíme, ale... Ops! Dámy a pánové, tohle asi nemá být. Tohle asi určitě nemá být. Dámy a pánové, jelikož ta hra prostě umřela, já jsem se zabugovala za tu stěnu a ta hra absolutně přestala reagovat nic, takže já jsem si to bohužel neuložila, tak starání, všechno jsem musela udělat znova, teď toho mám mín, protože ty daily nebo denní úkoly se mění a jsou náhodný, tak teď většinou chtěli jenom čistit koně, tak to je o něco méně, ale no nevadí, bohužel, nejde, nemůžeme jinak, doufám teď, kde jsem skončila, tady máme hotovo, ok, škola, ach jo, teď mě to naštvalo, já jsem se tak snažila, já už chci psát radši tu písemku, ok, co budeme mít za úkoly, promluv si s Katkou, pojď. Ahoj, valíš ven? Jo, chtěla jsem zajet do lesa, podívat se za Alexem. Na bajkerskou trať? Jo, zrovna tam. Chybí ti tak moc? No, vlastně jde o něco jiného. Včera jsem zahlédla u banky Sebastiana. Přinesl svému otci nějaké školní poznámky. Přišlo mi to divné. Chtěla jsem se zeptat Alexe, jestli o tom něco neví. Tak ho ode mě pozdravuj, zatím čau. Tak čau, jdeme tam. Chodba mezi třídami, ano, našla jsem to. Ne, tohle není ono. Tohle není správná cestička. Ok, takže o koně mám postaráno, já jsem to teda udělala za kameru všechno. Můžeme si vzít to nové sedlo. A bohužel já jsem myslela, že si koupíme ještě nějaké jiné oblečení na naší postavu. No tak já můžu ještě vydělat něco za kamerou na další díl. Tak pojď moje kobylko, pojdeme ven. Ne, nejdřív jdeme tohle, ano. Nesmíme to zapomenout. Moje sedlo, ano. Doufej, já už se bojím. Protože bugy, tady stačí jenom trošku nepozornosti a jinak se blbě nastaví ten člověk a pápá. Tak dáme to jiné sedlo. Ano. Zatím takhle to dáme. Potom dokoupíme zbytek. Tak jakže se jede s kratkou? Už jsem to zapomněla. Tudy? Takhle za... Já bych řekla, že jo. Že jsem minule jela tudy. No. Je to, že jo? Jo. Takže pravděpodobně on tam bude někde jezdit. Já chci vědět, co je za den. Co je ten batůžek? Já ani nevím. A to jsem nějak nikdy neklikala. OK. Teleportace, level 100. Ahoj, konečně jsi tady. Chyběla jsi mi. Ahoj, Alexi. Hele, mohl bys pro mě něco udělat? Že se ptáš? Co to bude? Včera jsem viděla ve městě Sebastiana a jeho otce. Ředitele Polmana? Ano. Když ve škole potkáš Sebastiana, pořád něco píše do svého bloku. A ten dál nevím proč svému otci. A ty chceš vědět, proč to udělal a co tam bylo napsáno? Správně. A hlavně, jestli to nějak nesouvisí s akademií. V pořádku. Omrknu to a zkusím něco zjistit. Sejdeme se tady večer. Skvělé. Díky, Alex. Není záč. Však víš, že pro tebe udělám cokoliv. Jak si jede. OK, máme posunout čas. Ježišmarja, to nám to zase utíká nějak rychle. Říkám ty dny. Já mám pocit, že nám to nezbyde ani na příští týden. Jdeme. Jsem rovnou tady, tak... Aha. Tady jsi, zlatíčko. Jak pak se vede, Petro? Je mi fajn, díky za optání, pane Pextne. Pane? Slušně vychovaná, jako vždy. Co tvoje westernové ježdění? No, myslím, že mi to celkem jde, ale pořád potřebuju trénovat. V pořádku, proto jsi přece tady. Poslouchej, můžu ti položit jednu osobní otázku? Ježišmarja.
Představ si, že je tu chlapec, který tě má hodně rád. Ano, a dál? No a ten chlapec ti chce dát nějaký dárek. Jo, a co mi chce dát? No a to je právě ten problém, jestli mi rozumíš. Jaký druh dárku by měl kluk věnovat své milované dívce? Neví si s tím rady, víš? Rozumím. Ten kluk má tu holku hodně rád, ale neví, co by jí měl dát jako dárek. Správně. To je přesně jeho problém. Ta holka nejezdí na koních, že? Shodou okolností, ano. Myslíš, že to pomůže? Není tak těžké si získat dívčí srdce, když využijete její vztah ke koním. Proč jí nedáte něco, co bude mít něco společného s jejím koněm? Jsem si jistá, že to zabere. Myslíš? Ale proč mluvíš o mně? Měl jsem na mysli čistě hypotetickou situaci. No, potom by ten kluk, samozřejmě pouze hypoteticky, mohl zajít do obchodu ve městě a podívat se, co tam mají pro holky. Jistě, to by nejspíš udělal. Tedy čistě hypoteticky. No, nebudu tě zdržovat. Děkuju za povídání, Petro. A měj se hezky. Ano, uvidíme se později. A hodně štěstí. Hypoteticky samozřejmě. Co tam bylo, ježišmarja? OK, takže já mám zase jet někam. Bože, já jsem teď přišla. Znova máme brát koně, jsem tam mohla zůstat. OK, tady je to nějaké podezřelé. Tak, pojď koníčku, hezky čistý všechno, vypadáš nádherně, ano. Tak a jdeme, ano, počkejte, nemám vlastně. Já jsem tady z toho nic, aha, nekupovala, OK, tak nic, tak nic. Tak bohužel, jedeme tou úžasnou zkratkou. Ježišmarja, mě ta hra neděsí, nebo si to znova uložím. Takže 17, já nevím, možná to ukončíme v 18, nevím, no, jak to udělám, protože jedině, že bych pak dělala nějaký ty brigádky ještě, aby mi to vyšlo na ten příští týden, protože ono to vyjde teda tím pádem na jeden díl, a to já nechci. Už je tady? Jsem tady. Aha, tak já mám asi jet jinudy. A nebo ne? Mám vystoupit? Vystoupit. Sesednout spíše. Tak to uděláme, no. Tak pojď. Ahoj. Ahoj, Petro. Něco jsem zjistil, ale nebude se ti to líbit. Povídej. Akademie je hodně zadlužená. Jsou v tom až po uši. To asi kvůli těm renovacím a rekonstrukcím. Může být. Co vím tutově, je, že ředitel Polman už nedovolí prodloužit lhůtu splatnosti. Chce akademii obstavit majetek a pak to tady celé zabalit. Co to znamená? To znamená, že akademii rozprodají kousek po kousku. Některé pozemky skoupí jeden investor, další budovy nebo jezero zas někdo jiný a tak. Tak to je maras. A jaká je v tom Sebastianova role? Polman čeká, že to nepůjde tak hladce, protože škola má dlouhou tradici. Sebastian podle mě pomáhá svému otci sbírat informace, aby je pak mohl použít proti akademii a paní Malenové. Taková hnusná podpásovka. Musíme to překazit za každou cenu. Díky, Alexi, že jsi pro nás riskoval ztrátu zaměstnání. Musím zpátky do školy za holkama. Sejdeme se zítra, jo? Dobře. Tak jako vždycky. Tohle je vždycky. Musí nějaký ten krach. Pojď, nasedneme a... Teda zase čas si posuneme, no, na další den, 17. den ráno. S Irinou před třídou, kdeže je zase ta třída? Tady dole? Nepřekla, že jo. Ne, vstupní hala. Kde to je, ježiš, tady je třída, ne? A už tady mě čeká. Ahoj, Irino. Vím, že o tom nechceš mluvit, ale chtěla jsem ti říct, že jsem ho viděla předevčírem dole u jezera. U jezera? Co ti myslíš? Viděla jsem tam toho koně. Bílého koně. Oh, opravdu? Jo, jenom jsem ti chtěla říct, že v tom nejsi sama. Ten kůň existuje a já ti věřím. Kašlej na to, co říkají ostatní. Díky, jsi moc hodná, Petro. Pojďme do třídy, už je pozdě. Jdeme. Znova žádný test, já mám pocit, že možná ani nebude.
Tak. Aha, promluv si s Katkou a Emou. Kde jsou? Tohle jsou oni. O, tady jsou. Už jsem Emě říkala, co hrozí škole. Musíme zjistit, jestli je to pravda nebo ne. Rozhodně. Ale jak to provedeme? Budeme otravovat Sebastiana tak dlouho, dokud všecko nevyklopí. Nějaký jiný nápad? Reálnější? Co? Ta myšlenka je skvělá, ne? Navrhuju odvést jeho pozornost a nenápadně mu prošmejdit věci. Možná něco najdeme. Dobře, a kdo ho zabaví? Emma? Ok, to zvládnu. Normálně ho požádám o pomoc s mým koníkem. A až bude pryč, prohledám jeho batoh. A já budu hlídat. Tak dobře, pojďme na to. Myslím, že je zase v knihovně. Tak jdeme. Tak pojď, knihovna, to už vím, kde je. Blbost. Tudy ne. Ježiš, teď jsem se nějak zamotala tady. To je nenápadné. Takový mrkot. Musím pohnout. Mohl by se vrátit dřív, než myslím. Tak, tady má jeho batůžek, jdeme šmejdit. Okej, okay, kam? Aha, okej. Okay. Našla jsi něco? To si piš, podívej. Golfové hřiště? Nechápu to, jak to souvisí s náma? Mrkni se zblízka na ty budovy. Ježiši, to je akademie. Chtějí z naší školy udělat přiblblé golfové centrum. To si snad dělají prdel. Bohužel ne. Jestli už mají takové prospekty, tak to znamená, že to fakt plánují. Musíme hned teď něco udělat, jinak je na konci roku akademie v háji. Tak to je blbé, Já jsem mohla se zapomněla zase Discord vypnout a... Odpoledne. A já nevím, jestli... Jak se to posune, jestli bude večer? A nebo ne? Protože tím pádem to už by byl konec dílu, ale tak já se postaram mezi tím o koně a pak to posuneme a uvidíme, jestli bude ještě nějaký příběhový úkol k večeru, k večerních hodinách. Protože já bych nechtěla mít zase nějaké problémy. Stačilo jednou a naposled. Já jsem takový člověk, co stačí jednou říct a okej. Jsem v klidu. Pojď koníčku, vyčistíme tě. V tomto dílu už dvakrát a ještě s pohromou. A už se budu bát, že se to stane znova. A já si budu dávat bacha, z jaký strany tam teda lezu. To minule bylo fakt, já se pak na to podívám. Já jsem tam lezla úplně šikmo a ta postava nevěděla vlastně kam už má zatočit, tak jediný, co mohl udělat je bug. To jsem zrovna nechtěla, zrovna jsem si říkala, taková hra, jak se to občas škube, že se nikam nepropadnu nebo něco a ono najednou, Tak ještě něco jsem někde zapomněla, asi jo, ale co? Okej, okay. Máme čistýho koně. Tak jdeme ven. Tak oni z toho chtějí udělat takovouhle věc, golfový hřiště nebo golfík. Já nikdy golf nehrála, ale nějak extra, mě nic takového neláká. Pojď. Hop. Dáme teda vodu. Vykydáme. Ještě, že tady to jde rychle. Jenom co zdržuje je tohle. Říkám tak, musíme se připravovat na The Sims. Tam tohle bude taky. No jo, už jsem zvědavá, jaký zvířátka si tam udělám. Určitě kočku, určitě pejska, určitě koníky. No to je jasný. Od každého jednoho a potom uvidíme. Ne! No, okej. Okay. Tohle nebylo moc chytré. Když si to posunu nohama, já bych potřebovala... OK! Tak, můj problém vyřešen. Tím, že se to portlo, ale na jednu stranu je to dobře, protože když se stane něco takového, tak jak člověk už to má vzít, už by to nevzal. A dneska teda ten díl je docela šílený na tohle, co to je. Dneska se všechno propadá, všechno nefunguje. Dej to tam, hoď to tam. Tak Maxovi už nemusím ani říkat, ten už ví, co má dělat.
A jo, ano, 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 za pohybu. Nemůžu nic pokládat, ale v reálně už se bojím. OK, rovně, rovně, OK, rovně, jo. Fuj, už jsem se lekla, jak se divně tak nahnula. No, máme to skoro čisté. Pak vám máme koníka jenom. Posuneme čas, uvidíme, jestli budou nějaký úkoly nebo ne. A tam bychom to teda ukončili. Co děláš? Bože, proč se hejbeš, když nemáš? To je fakt divný díl tohle, fakt divnej. Už mě děsí, že to chci mít uložený. Já vím, že si to můžu uložit klidně kdekoliv, ale... Já už to chci vydržet. Už jsem si to jednou uložila na začátku, než jsem spustila další nahrávku, ale ty peníze, ty mě mrzí. Tolik peněz, když já bych si to mohla udělat i teď. Ty úkoly. Ale nechceme, nechceme. Vememe si koně do boxu a uvidíme, co bude. Jestli to ukončíme, nebo jestli ještě budeme pokračovat. A třeba to bude delší, možná jo, mně to přijde teď delší. Ale minule taky jsem myslela, že to bude mít tak 25 minut a ono přesně, přesně 20. OK, tak posouváme. No, tak jo, ještě večer, ještě večer. Co? Jo, jdi dostáj, já jsem četla, stojí za zdí. Můj táta ty slavné kovboje vůbec neznal. Za to já jsem do nich byl blázen. V dětství jsem jejich jména uměl na spaměť. OK. A já mám pocit, že musím jít ven a dovnitř, protože... Je to zase zblblé. A už tady není. A co tady? No? Vidím. Vsadím se, že se pan Paxton chystá na to hypotetické randí. Když ho budu sledovat, uvidím, jestli je mé podezření správné. Ajaja. OK, u jezera, to jsem zmatená, kde to je? A tam, ale počkejte, my jsme vlastně viděli tu malou lodičku. Když si ještě na začátku jsem o tom mluvila, tak víme, kam máme jít, víme. Ne! Zase jsem zapomněla. OK, ale furt teda pokračuje. OK, hotovo, vrať se mi sedlo a braka je tady. Já furt. Když jeden díl jo, druhý díl ne. Tak pojď, máme čistého koníčka, všechno připraveno. Hotovo, když bychom mohli zajít do toho obchodu a koupit zbytek věcí, který jsem chtěla. Takže my jedeme k jezírku. My jedeme tudy, protože tady je to kratší. Tak má krásně zapletenou tu hřívu, už jsem dlouho neviděla rozpletenou. My jsme mohli potom třeba na ten další díl rozplést. Na chviličku už by měla kudrnatou. Ano, ještě tudy. Tak co, přeskočíme to. Wow, OK. Trošku jsme se vyšoupli nahoru, ale koníkovi to nevadí. Koník to zvládne. Ty noční zvuky. OK, to bylo někde tady. Ano. Tak. Vůbec by neslyšeli. A klapání kopítek. Tak jdeme klusem. Oni si tam... Dají pusinky, Ach, Petro, ty jsi nás vyděsila. Myslela jsem si, že jste to vy dva. Kromě mě vás nikdo jiný nepodezírá? Můžeš to brát tak, že je to pouze hypotetické rande. Jistě, budu mlčet. Petro, prosím tě, slib mi, že to nikomu jinému neřekneš. Můžeš to pro nás udělat? Proč tím děláte takové tajnosti? Protože kdyby se to rozkřiklo, jednoho z nás by to stálo místo. Myslím, že paní Malenové by se nelíbilo, pokud by spolu její učitelé, však víš, měli vztah. A nemůžu to říct vůbec nikomu? Ani Katce? Prosím tě, Petro,
Chystáme se na konci školního roku odejít na venkov. Chceme si tam otevřít ranč. Do té doby tě prosím, nechej si to pro sebe. Dobře, no, zkusím to. Děkuji ti, Petro. Ale měli byste být příště opatrnější. Když jsem vás mohla načapat já, můžou i ostatní. A já vím, že někteří studenti nedokážou udržet jazyk za zuby. No, to se neboj. Myslím, že odteď budeme mnohem opatrnější. Konec dne, takže dámy a pánové, ty jsou opatrný, strašně moc. Takže den nám končí, už bych se posunula na 18. A já si to nechám, protože já si budu chtít teda udělat ještě nějaký ty úkoly. Minule si mi udělala, ale bohužel, a něco si vyděláme a v příštím díle si ještě koupíme nějaký teda ty věcičky, vyděláme si přes 100, určitě 100 něco eur. A my se teda uvidíme u dalšího videa. Pozdrav, koníčku. Bohužel, můžeš skočit. O ne, já jsem sedla. OK, takže uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.